vás všechny, dobré ráno z Lužného rakovníka, dneska máme sobotu, momentálně je 8 hodin 44 minut a už teďka v tuhle chvíli se sem valí naprostý návaly lidí. Moji výstavní lokomotivu už jste asi poznali a pro ty z vás, kteří nepoznali, je to lokomotiva 122001 v retronátěru neboli E469-2001, takzvaná Uhelka. Je to docela fofr, já vám ještě ukážu, jak vypadá náš stánek venku, takže i ty z vás, kteří se sem nedostali do Lužný, nebojte, já se vám aspoň pokusím v tom formulu návalu lidí natočit toho co nejvíc, abyste viděli, jak to tak nějak přibližně vypadá. Takže jdem se pojat ven. Takže jo, momentálně stojím přes svou lokomotivu v retronátěru, vedle máme náš reklamní kargovůz, dál jsou další exponáty. A tady je náš velmi důležitý stánek, kde se všechno dozvíte. A tady je náš tým, bez kterých by to vůbec nemohlo existovat. Dobrý den. Takže i pro ty z vás, kteří se sem nedostanou, aspoň uvidíte, jak to tady přibližně vypadalo. Tak určitě jste zaznamenali vyhlášení na mý facebookové stránce. Kdo z vás neví, nesleduje mě na Facebooku, dejte mi tam odběr nebo sledování. Pro své fanoušky na Facebooku jsem dělal, bylo to poměrně narychlo, proto jsem to nedělal ani na YouTube, ani na Instagramu. Vybral jsem si záměrně Facebook. Napsal jsem tam, ať mi napíšete nějakou libovolnou zprávu o Lužné a dal jsem k dispozici 2 až 3 vstupenky. Nakonec se ukázalo, že mi jich dokázali sehnat ještě víc, takže ještě postupně vybírám další výherce. Spousta z lidí, kterým jsem napsal, že vyhráli, tak třeba napsali na poslední chvíli, že nejedou, proto jsem taky řekl, že budu vstupenky předávat až přímo na akci osobně. Takže momentálně mám vybraný 3 výherce a teď se jdu ještě zeptat teda paní vedoucí, jestli mi dokáže zajistit ještě nějaký lístek, popřípadě rozdám všechny, říkala, že by ještě nějaký mohli být, což by bylo samozřejmě super, ale vzhledem k tomu, že už je sobota 9.14, tak spíš budu dávat šanci lidem, kteří přijedou až v neděli, to znamená to vyhlášení budu dělat dneska v průběhu dne, budu psát prostě lidem a když napíšou hele ne, nejedu, tak prostě hold, musím vybrat někoho dalšího. Nevím, proč mi to děláte takhle těžký prostě, chápu to, chtěli jste se zúčastnit, ale mě to potom dělá trošku těžší tu práci, protože já musím, napíšu někomu, on odepíše, hele, změna plánu, prostě nejedu, jedu někam jinam, tak já prostě musím výhru stáhnout a zase napsat někomu jinému a už se ani nepíšu gratulu, vyhráli jste, ale píšu rovnou, hele, máte, jedete do Lužný, v případě, že ano, koupili jste si lístek, nekoupili, dobrý, výhra je vaše. Takže já jsem tady ukázal takovou rychlou ukázku z té naší super mašiny. Venku máme náš kargovej stánek, kde se o to starají se o to naše ženský, jedna paní z personálního a druhá paní z generálního ředitelství, která vlastně mě k tomuhle přizvala, takže jí za to chci moc poděkovat, že mi dala tuhle tu příležitost a jak jsem už říkal několikrát ve videích, v komentářích na Facebooku, budu časem i navíc z těch takových akcích, kde prostě bude kargo jak s mašinama, tak jenom na nějakých náborových akcích, takže se tam určitě budeme moc potkat. A já se jdu věnovat lidem, kteří se za chvilku nejspíš navali, už se tady pár lidí ptali, jestli můžu do mašiny, ale začali jsme před chvilkou. Tak jdu na to. Nejspíš tady bude potom nějaký zrychlený záběr nebo prostřih z toho, jak tady mám ty lidi a takže zatím čau.
máme konec, konečně. Mašinu jsem zamknul, blázinec pomalu končí. Mám tady posledních pár lidí, tak můžete pozdravit, kdo chcete. Dámám samozřejmě taky velké díky. Fanoušci na mě čekali a skončíme tak pozdě, že všichni zdrhli. Tak se uvidíme zase zítra. Tak ještě pozdravte jednou a... Budeme na prvně. No to jo, to jo. Prima, to jo. Takže dobré ráno. Máme tady neděli, druhý den. Nedožiju železnice, různá u rakovníka. Jsem zase na svém stroji, na kterým jsem včera strávil absolutně celý den. Moc záběrů bohužel nemám, takže se tam budu snažit toho dotočit dneska co nejvíc. A ještě naštěstí moje hodná přítelkyně si půjčila kameru a snažila se mi tam něco natočit. Ještě za mnou teďka ráno přišel jeden fanoušek ještě dřív, že si se mnou chtěl popovídat. Super kluk, doufám, že vás bude víc takovýhle časem, který se chystáte na dráhu strojvedoucího nebo na dráhu všeobecně, jakoukoliv profesi, protože chybějí lidi všude, absolutně. Zase, už to mám připravený, už čekáme v podstatě zase na ty návaly lidí. Dneska mi přijde pomoc ještě kolega naštěstí, takže na to budeme dva, ale minule to bylo trošku chaos, protože některý lidi chodili tou mašinou v obráceně, já to mám udělaný, že tady těma dveřma je vstup, pak se prostě projde stanoviště, projde se strojovna, potom musí zabočit doleva a jít na to druhé stanoviště a zase pravou stranou vylezou ven, což některý lidi prostě nedokázali pochopit. Rozumím, nejsou tady nikde nápisy, ale bylo to takový zmatečný, takže ty lidi se uprostřed té strojovny potkávali, teď se tam samozřejmě mačkali. Tak dneska se to snažíme zorganizovat trošku líp. Vyhrál propisku. Já jsem to rekam chtěl. Cože? Já jsem to rekam. Tak okolo čeho jste tady prošli vlevo? Tohle vstup jednou, kdo mi to řekne? Ta VZ-ka. Tak, tady máme VZ-ku. Potom jdete okolo elektrického panelu. Tady máme kompresor K1. Tady to největší, obrovský, je hlavní vypínač. Ten musí být schopný odpojit ty největší proudy 4000 A, to znamená, kdyby lokomotivě se posralo úplně všechno, tak ten hlavní vypínač musí být schopný to vždycky bezpečně odpojit. Tady máte uprostřed ten obrovský hlavní kontroler, tam z druhé strany máte nadzvednutý ty zhášecí komory, takže se můžete podívat, jak vypadají. Vypadají tady ty měděný kontakty, tyhle ty měděný palce, ty se vlastně spínají a rozpínají a tím, jak se rozpínají, tam vzniká ten blesk, vytáhne se ten elektrický oblouk a tady přes ty lamely se potom rozseká a tím se jakoby vlastně uhasí. Tady potom můžete vidět další kompresor, kolega vám ukáže. Tada! Když půjdete potom tady doleva, hezky na druhé stanoviště, tak tady se všichni můžete podívat, jak vypadá ten trakční motor. Celkem jsou tady 4, každý na jedné nápravě a jeden přibližně o výkonu 500 kW. Váží okolo 6 tun ten jeden. Jinak lokomotiva celkově váží 85 tun. To, co máte nad hlavou, ten velký válec, to je vzduchojem, přístrojovej. Ten slouží tady k ovládání vlastně té vzduchotechniky a je to zásoba vzduchu. Tam na konci potom je ještě jeden. Celkově ta lokomotiva by měla mít nějaký 2000 litrů zásoby vzduchu. O hodnoty 10 barů. A víte, co je tohle zakrytovaný pod těma sítěma? Nevíte, ne? Je tam blesk, tak asi to bude něco s elektrikou. Izolátor. Hele, je to směrový válec. Tam se přepíná směr otáčení těch trakčních motorů. A tam na konci u toho velkého motoru, který ho stojíš, tak to je zase chlazení, to je motor k tomu obrovskému ventilátoru, který je schovaný tady uprostřed toho krytu. A vlastně chladí jak ty trakční motory, tak částečně chladí i ty odporníky ve strojovně. A tamhle nahoře nad tím je ještě takový malý dynamo, to slouží k dobíjení té lokomotivní baterie. To znamená, když si tady chcete dobít baterky, musíte si pustit ty ventilátory. Tak jo, ještě něco tady ve strojovně, chcete se ještě zeptat? Tak můžete jít když tak tam tudy zase potom vylezem, na tom druhém stanovišti, tam se ještě můžete pak nabrat nějaký věci. Pozor, je to pro malý lidi. Ale vás to 22, ne? Jo. Tak, můžete si vzít každý, kolik chcete, jeden, dva, od každého. A tamhle, co vám tíká uprostřed, tak to je ještě otevřený registrační rychloměr. A to, co tam tíká, tak to je ten hodinový strojek,
který normálně ukazuje čas. Tady máte klasické hodinky. A ten čas se tady do toho kroužku zapisuje. Tady se můžete podívat, že to vyráží ten čas. Pak jsou tam takové čárky, to je vždycky 10 minut. A tady dole to potom zapisuje rychlost, když obsloužíte to bdělostní tlačítko, anebo když svítí červený světlo na opakovači. Tak jsme se byli na chvilku podívat na točnu taky, jak tady probíhá vůbec ta expozice dnešní a včerejší, protože nás to taky trošku zajímalo, že jo, když už tady jsme, vstupenky máme jako součást vlastně pořádání, dneska už tady mám s sebou kolegu z práce ještě, takže jsme na tu mašinu dva, dneska je naštěstí méně lidí, takže je to o dost jednodušší. V rámci obědové pauzy jsme si tady udělali ještě chvilku chill a teď jdeme zase zpátky na mašinu, protože jsme slíbili, že 14.10 budeme dělat další prohlídky. A je to fakt masakr, protože my jsme v podstatě jediná z lokomotiv, která je tady otevřená a děláme tam takovouhle prohlídku, takže ty lidi se k nám prostě absolutně valej a taky z toho důvodu, že jsme úplně hned na začátku té expozice, takže všichni jdou prostě k nám, že jo, děti, dospělí, všichni. Dobrý, takže jen tak pro představu, pro toho, kdo tady nikdo nebyl, tak tady je nádraží, to znamená sem přijíždí všechny historický normální vlaky a zastavují přebudovou autobusy a my máme mašinu hnedka tamhle s naším kargovým vozem, takže všichni lidi, kteří jdou z nádraží na expozici sem do muzea, tak jdou okolo naší lokomotivy a hned vedle je vstup do toho muzea. Pak jdete přes přejezd a jste tady, v areálu, takže proto tam máme takový nával lidí. Kdo chce pozdravit do videa? Čau. Paráda. Tak jo, dalšího fanouška, ten tady na mě chudák čeká celý den. Tak zdravíme, ne? Tak jo. Už to balíme, i dneska to byl nakonec docela záhul s těma lidma, ale bylo to mnohem lepší než včera. Takže děkuju všem, kteří dorazili, doufám, že se vám to líbilo. Já už tady rychle dokonču, všechno dávám do základního stavu, zamykám to tady a připravuju vlastně k přepravě, aby se to mohlo zase odvíct zpátky. Spousta lidí mě překvapila otázku, když se ptali, jak se sem ta mašina dostala, když tady nejsou dráty. Úplně stejně, táhne se stejně jako vagón. To mě docela zarazilo, že vás to nenapadlo, že to sem dotáhla motorová lokomotiva. Vezi to sem na nějakém konvoji. A já jdu tady ten bordel poklidit, zbalit všechno. Ještě tady koukám přepínače, jsou některý špatně, tak to dáme tak, jak to má být a dáme. Tak jo, zatím čau. Vítám vás na konci dnešního dne, když už máte vlogy z mašiny. Vždycky jsem si chtěl vyzkoušet, nevím proč, hrozně mě to lákalo udělat si taky jednou vlog z auta. Kameru nemám přidělanou, takže doufám, že mi nikam nespadne, protože stativ mám někde vzadu v kufru a ono by se to sem stejně nevešlo, protože sebou mám jenom ten malý stativ, nemám ten velký. Takže doufám, že mi tam aspoň chvilku ta kamera vydrží. Chtěl bych jenom tak shrnout v rychlosti, jak to ty dva dny probíhalo. Pro ty z vás, kteří tam nebyli, doufám, že vám bude stačit tohle video a jak jsem říkal, určitě budu časem na dalších akcích. Takže nezoufejte, určitě se s váma budu moc někde potkat. Co se týče lokomotivy, na druhou stranu jsem byl velice rád, že vybrali 122.001. Ta lokomotiva je opravdu pěkná, je to strašně moc hezky udělaný.
lidem se to myslím velice líbilo, bylo tam toho hodně co povídání k té lokomotivě. Asi to je lepší než nějaká špinavá dieselová lokomotiva, kde by ty lidi okolo toho lezli. Samozřejmě byl tam taky chlapeček s holčičkou, který si šáhli na to jediné místo, který v té lokomotivě prostě bylo špinavý. Takže odcházeli s absolutně černýma rukama. Ale jinak musím říct za sebe, bylo to velice zajímavý zážitek, jsem hrozně rád Cargu, že mi tohle to umožnilo, hlavně tý paní vedoucí z našeho generálního ředitelství, která si mě vlastně všimla díky těm mým videím a umožnila mi takovouhle spolupráci. Za mě jsem z toho velice nadšený, jsem absolutně vymluvený, upovídaný, bylo toho opravdu hodně, především korigovat prostě ty lidi, aby nám tou mašinou chodili tak, jak jsme potřebovali my. Měli jsme to vymyšlený tak, že jedněma dveřma vlevo byl vstup, tam bylo povídání o stanovišti, potom ty lidi šli dál do strojovny, tam bylo povídání ve strojovně, pak samozřejmě na konci jsme měli nějaký upomínkový předměty, propisky, pohledy, každý si mohl vzít prostě sebou na památku, naše samozřejmě s kargovým potiskem. A ještě kdokoliv se chtěl na cokoliv zeptat, tak jsme jim na to rádi odpověděli. Myslím, že ty lidi podle toho aspoň nějak vypadali, tak byli velice nadšený, protože jsem ještě nikdy neviděl na žádných výstavách nebo dnech železnice, že by tam byl takovejhle blázen, který by tam s těma lidma celou lokomotivu procházel a řekl jim k tomu takových informací. Samozřejmě nechci nás nějak extrémně vychvalovat. Jak už jsem zmiňoval, dneska na ten druhý den na neděli se mnou byl ještě kolega, kamarád, strojvedoucí od nás z Libně. Moc mi s tím pomohl, fakt musím říct, že když jsme na té mašině byli dva, bylo to úplně o něčem jiným. Já jsem byl většinou ve strojovně, on byl na stanovišti, pak jsme se ještě párkrát prostřídali, takže jsme ty lidi mohli vlastně plynulejc provádět celou tou mašinou. Nebylo to takový to, že bychom jenom prostě mašinu odemkli, choďte si jak chcete. Jeden z nás byl vždycky na stanovišti, povídal na stanovišti, až si lidi prohlídli, poslal mi je do strojovny, já jsem s nima prošel zbytek mašiny a takhle se nám do té mašiny vlastně vešlo dvakrát tolik lidí, v podstatě řekněme skupinky třeba po 6, po 7 lidech. Samozřejmě pokud to byly lidi s malejma dětma, ty většinou chtěli co nejrychleji vypadnout, protože ty děti to tam takovou dobu nezvládají. Ale děkuju vám moc, chtěl bych vám všem takhle moc poděkovat, rozloučím se s váma takhle z auta, já už upaluju rychle domů, bylo to fakt náročný za ty dva dny, toho máme dost, doufám, že se mi podaří s tou sestříhat i nějaký to hezký video, jak už jsem předtím říkal, moje přítelkyně mi pomohla natočit spoustu hezkých záběrů, na který já jsem neměl čas, protože jsem se snažil věnovat hlavně vám, nebo těm, kteří na tom videu byli. Takže jo, tohle by bylo takové moje shrnutí k té akci. Samozřejmě nezapomeňte mě sledovat na Facebooku a na Instagramu, protože pokud to budou nějaký menší akce, na kterých se v příštích dnech, měsících nebo letech budu objevovat, nejčastěji tyhle ty zprávy budu dávat 100% na Facebook a pokud to bude nějaká větší akce, budu to dávat i na YouTube, ale určitě mi tam dejte na Facebooku sledování, pokud Facebook máte, tam to budu dávat vždycky a 100%. Tak jo, já vám všem moc děkuju za zhlédnutí tohoto videa, děkuju všem, kteří se dostavili, byli jste pozitivně naladění, zajímalo vás to, všichni usměvaví, vypadali jste jako solidní, inteligentní, přemýšlející lidi, tak třeba se jednou potkáme na té lokomotivě jako kolegové. Tak jo, já se s váma loučím, mějte se a čau čau!